Krásný den, mé jméno je Ajka Jindrová, jsem spirituální průvodkyně žen v období mateřství a také provádím ženy konstelacemi. Kdo někdo neznáte konstelace, tak je to metoda práce s vnitřním systémem člověka. Dá se pomocí ní zpracovávat vztahy, zdraví, práce. Já se nejčastěji soustředím na vztahy a vztah sám k sobě, ale i třeba poslání v práci. Nejčastěji samozřejmě pracuji se ženama, matkama, takže řešíme nastavení s partnerem, s dětma, s rodiči. A ty konstelace fungují tak, že já se nacítím na to vyprávění člověka, s tím pořešíme problém, který řeší a chce vyřešit. A potom za dané bytosti nebo osoby z rodiny dám předměty nebo papíry, do kterých si stoupám, mluvím za jednotlivé ty osoby, jak se cítí, necháme celé to pole zrát, oni prostě různě promlouvají, chodí, mění pozice a výsledkem je, aby všichni našli svoje místo, byli spokojení v rámci toho systému a pocítili takový klid. A vlastně ten závěr je, kdy vlastně cítíme, že všechno jako dosedne, dolehne a i z toho vesmíru dostaneme takové jako svolení, ach, takhle je to správně, pojďte to žít. Já tady mám dneska svoji úžasnou klientku, ženu, kterou provádím konstelacemi a ráda bych ji poprosila o referenci na konstelace se mnou a na to, jak je s nimi spokojená a co jí to přináší, abyste se s tím mohli ztotožnit i vy a případně mé služby využít. Ahoj Zuzko, moc tě tady vítám a děkuji, že jsi přijala moje pozvání. Já bych tě chtěla poprosit, jestli by se krátce představila jenom svoje jméno a jestli nám pak povíš, kde ses o konstelacích dozvěděla a kde si je začala poprvé využívat. Tak ahoj Aiko, já tě taky moc zdravím. O konstelacích jsem se dozvěděla tenkrát od svojí známý. Vlastně je to v rodině teta, která se jako docela zabývá touhletou metodou. Tak mě tenkrát o to tak nějak jako naťukla na tuhle metodu. A já, protože jsem hodně zvídavá a všechno, co se ke mně dostane vždycky, jako si tak beru, že to má nějaký smysl, tak jsem se jako do toho ponořila. A tenkrát jsem začínala v Lounech, jakoby s prvníma konstelacema. A už je to teda pár let, už je to nějaká řádka let, co jsem se jako do toho ponořila. A zjistila jsem, že to je hodně, hodně zajímavá metoda, protože jsem těch metod vyzkoušela docela hodně. A tahle metoda mi prostě sedí ze všeho nejvíc. A je to jako jednoduchý, protože se mi na těch konstelacích líbí, že to tam přímo můžu vidět, jak to v té realitě skutečně je. A já mám ráda jakoby prostě jít do té pravdy, vidět tu pravdu, potřebuju znát a vidět to hned, abych mohla s tím nějak pracovat a nějak to uchopit, jo? Něco si uvědomit. A na té konstelaci to prostě člověk krásně vidí a může pochopit a říct si, aha, jo, jo, to je přesně to ono, ten moment. Takže konstelace prostě mám ráda, no. Ty už mě doprovázejí docela dlouhou řádku let. No. A kde jsi narazila na mě a proč jsi s tím vybrala? No, je pravda, že jsem prošla nějakou jakoby éru těch konstelací a pár terapeutů jsem jakoby prošla. A pak jsem měla pocit, že už se nedostávám sama k sobě, jo? Že jsem si vyřešila nějaký ty svoje vyloženě rodinný věci, které byly potřeba dát do pořádku, takže jsem se účastnila takových těch hromadných konstelací klasických rodinej. Pak jsem se dostala ke konstelacím traumatu, kde jsem si to vedla teda tou individuální formou, což mi jakoby začalo víc vyhovovat. A pak jsem jako hledala dál něco, jo, a nebyl najednou nikdo, kdo by se prostě ke mně našel, kdo by dokázal prostě tak nějak mi pomoct, jsem měla pocit, jo. A furt jsem to tak jako nevzdávala, najednou jsem hledala, koukala na Facebooku krásná žena, která vede v ženské kruhy a to mě tak jako prostě zaujalo, jsem si říkala, to je zajímavý prostě a furt mě to táhlo k tobě, jo, furt a
Tak jsem se to tak jako různě četla, zajímala se vlastně, co děláš, ty rituály a tyhle ty vlastně tvoje různý přechodový rituály, tohle to se mi tak líbilo, protože miluju prostě i tenhle ten styl. A pak jsem prostě si vytočila jednoho dne tvoje číslo, myslím, že jsem napsala e-mail a říkám, jo, jdu do toho, to bude prostě zajímavý, no a opravdu jsem byla velice nadšená, protože tvoje podání konstelací pro mě má všechno, co by měly splňovat, protože konstelace je jako jedna věc, člověk si tam rozloží, co potřebuje, navnímá se, nacítí, ale další věc je, že ty do toho prokládáš právě i ty rituály, to čištění, tyhle ty různý obřady a to je tak neskutečně úžasná kombinace té konstelace plus tyhle ty rituály, že tam jsem se opravdu jako našla a říkám, jo, tak tohle přesně jsem potřebovala, na to jsem tak dlouho zase čekala. Takže děkuju, Aiko, je to úžasný a já po každý po té konstelaci se cítím jako znovu zrozená a zase se dostávám jako hloubš sama k sobě a co mi jako konstelace dali, tak můžu říct, že celkově mám pocit, že když bych si stoupla na začátek před těmi lety na tu konstelaci, jaký jsem byla člověk předtím a podívala bych se na nějaký ten časový úsek, jaký člověk jsem po té éře konstelační dneska, tak je to úplně někdo jiný. Úplně jiná Zuzana malá, než tam stála tehdy. Takže opravdu úžasný a jsem ráda, že jsem se mohla k tobě dostat a že můžu s tebou pracovat, protože ta práce s tebou je naprosto úžasná. A doporučuji všem, kdo mají nějaké trápení nebo cokoliv prostě potřebují ještě pořešit, poskládat v té rodině, dát dohromady určitý ještě prostě puclíky, který jim nezapadají a jsou tam poslední nějaký střípky, který je potřeba vyladit, tak opravdu doporučuji tvoje konstelace, protože ty to vezmeš krásně, komplexně všechno, nacítíš, navnímáš, vyčistíš tam všechno do hloubky, do šířky, takže to je neskutečný a za to jsem tak vděčná a děkuju, že jsem měla to štěstí, že jsme se potkali, já jsem za to fakt nesmírně vděčná a vážím se toho. To je moc krásný, děkuju. Ještě mě zajímá, jestli bys nám mohla říct třeba pár konkrétních příkladů, s čím ti konstelace pomohla. Co třeba bylo, s čím jsi přišla a pak se to změnilo. A zajímá mě pak i ta realita, jestli vlastně vidíš, jak se mění ta realita a jestli třeba opravdu ty tvoji blízcí začínají fungovat a reagovat jinak. Tak určitě hodně se to jako projevuje v té mojí rodině a v partnerství, jo, kdy opravdu jsme se snažili prostě co nejblíž se s tím manželem k sobě dostat a prokousat a pak si člověk jako postaví tu konstelaci s tebou plus ty rituály a najednou prostě končí konstelace, takže opravdu jsme v obětí a ten vztah funguje a jsme prostě ten pár zamilovaných. A pak vlastně já nastupu, ukončíme konstelaci a já se vracím zpět do toho svého života, denní reality. A vnímám, jak ten můj manžel, jak ten můj muž je opravdu prostě samý obětí, samá láska a já jsem v tom stejném, jo, že to je opravdu v té realitě krásně hnedka, to tam naskočí a hned to člověk cítí a vnímá, jak tam ta láska, jak ta vřelost a opravdu to obětí, tak jak to bylo v té konstelaci, jak se to jako projevuje a jak se člověk cítí krásně a je mu dobře, protože ta harmonie a to všechno prostě náhle v té rodině prostě proplouvá a je tam takový ten krásný klid. Ještě třeba nějaký jiný téma, který bys chtěla zmínit, se kterým jsi přišla na konstelace a měla si pak lepší pocit? Tak určitě je spoustu těch témat, jo. Mám ráda, když vlastně říkáme ty svoje příklady a s tím se pak lidi můžou ztotožnit, takže vím, že u tebe se hodně posouvá vztah s dětičkama. A to mám taky vždycky radost, když mi pak píšeš, že vlastně ty děti začínají reagovat jinak. Když se vlastně matka stoupne do svojí síly, tak najednou celá ta rodina se jako přeskládá a všichni tam třeba mají nějakou novou roli, přijmou novou část, která do té doby byla neobjevená a tak.
Jo, ano, to je dost důležitá věc, že opravdu ta matka hraje obrovskou roli v celý vlastně té rodině, jo? Že když ta maminka si nebo ta matka si sama sebe dá do pořádku, tak se tím poskládá velké množství prostě těch postaviček v té rodině, jo? Že může pomoct prostě opravdu manželovi, jo? Ten vztah se náhle napraví a spoustu věcí se tím vyřeší. No, souhlasím. Já tady ještě uvedu, že když se vlastně staví konstelace, tak často lidi říkají, no můj manžel má problém s tímhle. Vlastně s tím nejčastěji přichází lidi ke mně, že vlastně chtějí třeba řešit, že jim něco nefunguje, protože ten druhý dělá něco špatně. A často se v těch konstelacích vlastně ukáže, že když se soustředíme na sebe a srovnáme si ty svoje hodnoty, svoje nějaké věci, které potřebujeme dořešit a stoupneme si do té svojí síly, tak najednou nám přestane vadit, že ten druhý se chová nějakým způsobem, který nám do té doby vadil, a on vlastně v té realitě se opravdu začne chovat jiným způsobem a my už vlastně necítíme to pnutí, ten tlak a najednou si říkáme, ale on se úplně změnil, jak je to možné? Ve skutečnosti jsme se změnili my a tím se vlastně změnil celý ten systém kolem nás, který my vnímáme jako realitu. Jo, musím souhlasit, plně souhlasím se vším, no. To je pravda. To je všechno odžitý, úplně neskutečný. No a ještě mi poslední otázku pověz, jak se cítíš, když vlastně tou konstelací projdeš? Jaký je ten pocit uvnitř a jestli se máš pocit, jako změníš i ty? Určitě, jako tam vlastně, když začínáme tu konstelaci, tak tam je asi nejtěžší sdělit tu pravdu, jo. Prostě přiznat si, konkrétně člověk by měl opravdu si říct, co je to, co mě trápí, co mi vadí, co potřebuji řešit, co je to, co mi, proč jsem tady, proč to chci vlastně vidět. Takže tohleto si vlastně srovnat a potom, když u člověka na to kouká, tak mnohdy se fakt jako dějou takový ty momenty, kdy takový jako, že aha, tak to jsem jako vůbec netušila, jo, že ten druhý člověk to může takhle vnímat, nebo že já se takhle chovám a způsobuju třeba takovouhle věc. Takže to je tam nesmírně jakoby takový obohacující třeba pro mě, když to můžu vidět právě v té konstelaci, kdy ty se nacítíš a vlezeš třeba do mě a pak můžu vidět ty svoje děti, jak mě oni vnímají a uvědomit si určitý věci a pak končíme tu konstelaci a prostě mám pocit, že je pryč ta Zuzana, která tam stála před tou konstelací a jsem zase úplně někdo jiný, jo. Ale zase takovej ten obrovský kus sám k sobě, že si člověk udělá zase velký kus k sám sobě do toho srdce a zase je sám sobě si blíž a celý té rodině a je mu nádherně, je tam prostě pocit úlevy, radosti, harmonie, klidu, lásky, úplně takový wow, no konečně úleva, krásný, jo. Takže už jenom ten pocit toho závěru, té konstelace je prostě pro mě vždycky největší, úplně taková motivace, jo, že kolikrát před tou konstelací vždycky, ježiš, tohle, se nechce a potom si vždycky říká člověk, ale potom jako si prostě řekneš, jo, prostě ty krásný, zase prostě takovejhle obrovský kus práce jsme dokázali a je to nádherný. Souhlasím, moc děkuju. A taky to vnímám tak, že vlastně v těch konstelacích se často dějí věci, které zdánlivě vypadají jako těžké, nebo prostě i těžko se o tom mluví, ale vlastně ten výsledek té konstelace je to nejdůležitější a vlastně to, co se během té konstelace děje, vlastně není zas tak důležitý. Nejdůležitější je vlastně ten závěr, který si pak ten klient odnáší s sebou. Já moc děkuji za referenci. Jsem moc vděčná za to, co jsi tady říkala. A ještě jednou moc děkuji, Zuzko, a těším se na vás ostatní. Pokud si někdo z vás budete chtít konstelaci u mě objednat, tak jděte na web www.ajkajindrová.cz a tam ve složce služby si můžete objednat konstelaci, anebo ve složce kontakt mi můžete zavolat nebo napsat e-mail a domluvíme podrobnosti pro vás. Tímto se loučím a mějte se hezky. Naschledanou. Ahoj, Zuzko. Ahoj a děkuju moc taky.